Druhá etapa ze Seacampu do Al Uly pro Zdeňka Tůmu hořko-sladká. Začneme tím hořkým, co se stalo? No, už jsem myslel, že dojedu v klidu do cíle a pár kilometrů, asi 15 před cílem mě čtyřkolka vykopla. No a udělal jsem kotrmelec dopředu, vlastně čtyřkolka udělala, já jsem letěl vedle ní, taky jsem udělal nějaký kotrmelec a je vidět, no, že teď je hodně práce na ní. Hlavně to odnesli teda přístroje, no, tak to dáváme dohromady. Nemám nic zlomenýho, jako možná budu mít nějakou naraženinu, odřeninu, ale to k tomu asi patří. A teď k tomu sladkému, v čem byla tahle etapa sladká? Docela mě bavilo jet dneska. A myslím si, že jsem se posunul o pár míst, asi 5-6 v pořadí, takže se mi dneska jelo fakt parádně.